Ty vole, 2 auta, 1 auto, 2 auta, 3 auta, 4 auta, dáme si video, ne? Ty vole, 3 auta! 3 auta. Tak to mrzká. To je 3 auta dokonce. Reklamy. Kdo to mluví tady oba? Já. To mluví. To si bylo toho papíru? Tady byl zákrok. A to je taky taková díra. Ale otázka je Ty? já nevím, jestli mohl ten barák. Předtím byli u nějakého hezkého baráku, ale nevím, jestli byli u toho té třešní. Natáčejte to. Točí pořád, točím, jo. Nikdo, a fakt najednou ty největší auta. Ale my, když jsme to měli velké běžcici, tak taky, my jsme prostě, já jsem hlásil, že má prostě ruku, nic neteče, teda nohu jenom, najednou jedno auto, druhý auto, funko, tyhle, co je? Havárie, ta božka. No, havárie. To by bylo.